Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 9. Nad obdélníkovým půdorysem 22x12 metrů je postavena valbová střecha s výškou hřebene V 7 metrů. Všechny střešní plochy mají stejný sklon. Určete objem půdy. Tvar střechy máme zobrazen na obrázku. A zvýrazníme si důležité údaje v zadání. A to je velikost půdorysu 22x12 metrů. To je na obrázku zde 22 a 12 metrů a výška hřebene střechy V se rovná 7 metrů a to je na obrázku zde. K výpočtu budeme potřebovat tyto vzorce. Vzorec pro objem jehlanu V se rovná 1 třetina krát obsah podstavy krát výška a vzorec pro výpočet objemu hranolu V se rovná obsah podstavy krát jeho výška. Celou střechu si rozdělíme na tři části V1, V2 a V3. Části V1 a V2 jsou stejné a každá z nich tvoří polovinu jehlanu. Část V3 tvoří hranol s podstavou trojúhelníku. Jehlan tvořený částmi V1 a V2 je pravidelný, protože střešní plochy mají stejný sklon. Potom, pokud je tato vzdálenost 12 metrů, tak tato vzdálenost je polovina 12, tedy 6, stejně tak tato vzdálenost. A tuto část, kterou označíme V s čarou, můžeme vypočítat takto. V s čarou rovná se celková délka střechy, to je 22, minus tato část 6 metrů, minus stejně tak tato část, a to je také 6 metrů, vyjde 10 metrů. Vypočítáme objem jehlanu, který je tvořen částmi V1 a V2. Tato vzdálenost je polovina strany A, to je tato vzdálenost, a strana A je 12 metrů, tedy 6 metrů, stejně tak tato vzdálenost, takže obsah podstavy potom vypočítáme jako A krát A, což je 6 plus 6 krát 12, celkem 144 metrů čtverečních. A objem jehlanu je dán vzorcem 1 třetina krát obsah podstavy krát jeho výška. Dosadíme 1 třetina krát 144 krát výška bylo v zadání 7 metrů, celkem 336 metrů krychlových. Hranol V3 má podstavu tento trojúhelník a výšku V s čarou 10 metrů, to je tato vzdálenost. Obsah podstavy je potom dán A krát V děleno dvěma z tohoto trojúhelníku. A je základna, V je výška střechy, tedy 12 krát 7 děleno dvěma, 42 metrů čtverečních a objem hranolu potom vypočítáme jako obsah podstavy krát jeho výška, což je 42 metrů čtverečních krát výška, tato vzdálenost je 10 metrů, celkem 420 metrů krychlových. Zopakujme objem části V1 a V2, jsme vypočítali 336 metrů krychlových, části V3 420 metrů krychlových a hledáme celkový objem V.
Objem V se vypočítá jako součet všech tří částí. Část V1 plus V2 byla 336 metrů krychlových a část V3 420 metrů krychlových, celkem 756 metrů krychlových. Objem půdy je 756 metrů krychlových.